Co žeru, mané? Pijem. Uvaž, co piješ? Děká, vole. Jako nový? Promiň. Jirko, co jsi dělal v té vodě, vole? Jezdil na kole, ne, vole. Pohoda, oxid je teplé kolo? Je, no. Oxid, to bylo tvoje kolo? Bo to už mám. Oxide, seš sráč, to tam nehodíš, vole. Já bych mu to tam hodil, já bej tebou. No. Oxide, co na to říkáš? Oxide, co pí... Jako hochu! Tak teď bych vám chtěl říct, vy co se na to koukáte, že tady sedí Pavel Plažů, peroxid, a tady vedle, tady sedí okolo. Nemajte to tam. A ještě, tady je Jirkovo Kanada. Tady Jirka.
pičo, že? Oh, we are! Oh, we are! Ne, ne, ne!